Nebojte, tohle není boj o život. Naopak, očividná radost novorozených slůňat z koupání v bahně. Teď k tomu vzhledem k častým dešťům mají ideální příležitost. Tyto bahenní lázně jsou pro sloničky navíc prospěšné. Fungují totiž jako důležitá kosmetická procedura, chránící jejich kůži před sluníčkem, nepříjemným hmyzem a parazity. No a když se k požitku zválení sama matka na chvíli stane prolézačkou, tak je o zábavu na dlouhé chvíle postaráno.